vám co je všem nástrojům společné. Všem nástrojům společné je to, že jak se na ně nehraje, tak teoreticky to nenastudujeme. Musí se na ně pořád cvičit, aby jsme věděli, kdy co přijde, kam dát prst, jak pohnout rukou a tak dále. Hodně cvičit prosíme, čím vyšší ročník, tím je potřeba více cvičit. Posléze od nějakého ročníku je potřeba cvičit 5krát týdně. A máme tady 7. ročník 1. stupně. Je to vzorcová flétna Kateřina Pfeifferová. U vzorcové flétny dochází k malému vývoji. Nejprve hrajeme na vzorcovou flétnu sopránovou. Pak přecházíme na vzorcovou flétnu altovou. Tam jsou ovšem úplně jiné hmaty, takže ten jakoby začíná znovu, ale už umí výborně číst noty a už určitě muzikalitu ovládá, takže pak ten výcvik rychle. No a když by žák pokračoval dál, tak ještě máme samozřejmě vzorcovou flétnu sopraninovou, tenorovou. Nebo také samozřejmě všichni žáci hrající vzorcovou flétnu můžou přejít na další dechový nástroj. Takže Kateřina Pfeifferová na altovou vzorcovou flétnu vám zahraje z koledové vše Karla Záruby, Pastorel Frantus, ale nejprve ještě předtím to bude ze sonáty Roberto Valentine, první část Adagio.
školním rokem probíhají celostátní soutěže pro základní umělecké školy VHD na vybrané nástroje. Každým rokem se to střídá a v tomto školním roce od února probíhá klavírní soutěž mimo jiné. Takže máme několik na naší bromovské ručce žáků, o kterých si děláme naděje, že by postoupili do okresních škol v Náchodách. A tady je jeden takový žák, možná, říkám to správně, a to je žák druhého stupně klavíru Jáchym Kaláš, který vám dnes zahraje na závěr tohoto koncertu první větu z Beethovenovy sonáty zvané Měsíční.
ne. Zítra moje výuka nebude, protože byla vlastně dnes a já zítra musím zase obhospodařit středeční žáky domovské. V pátek normálně probíhá výuka, pondělí, úterý, středa normálně, ale příští týden, čtvrtek, pátek je na celé naší družce, včetně všech poboček, ředitelské volno. Takže kdo má hodiny čtvrtek, pátek, tak se již neuvidíme, ale páteční žáky uvidíme ještě tedy tento pátek. A pak již po Vánocích. Po Vánocích čtvrtek 16. ledna tady bude pro všechny žáky, všech nás tedy 3 učitelů, pololetní zkouška, hravější formou, budeme hodný, ale zase na druhou stranu cvičit se musí, aby to poznáme. A tato zkouška pololetní bude zároveň jako školním kolem pro hráče na klavír a uvidíme, jestli můžou postoupit do okresního kola do náchoda. Takže závěrem za celou naši základní školu vám přeju krásný zbytek adventu a krásné Vánoce a šťastné vykročení do nového roku. A zase v červnu. Nashledanou.